pravá 7, brzda levá 7, dolů klouže, 100, pravá 2, horizontem brzda horizont levé přiváží pravá 2 a hned levá 8 klouže, levá 8, bacha klouže, 30, bacha levá 6 na panelí, a hned 100, levá 6, bacha a 150 dolů, prodej, brzda při horizontem po pravé 4, váže pravá 7 úzká, váže pravá 7 úzká, váže levá 6, 30, horizont levá 2 do pravé 9, horizont levá 2 do pravé 9 a za pravou 9 drž, začíná hlavní a už to drž neboj, drž, tak, pravá 1 a brzda retarder zleva, pravá 1 a 50 brzda retarder zleva, retarder zleva, 200, váže levá 7 šupo, pravá 7 zpět, pravá 7 zpět, 150, pravá 2, dlouhá a spojit pravou a brzda levá 4 a levá 6 úzká, brzda levá 4 a bacha levá 6 úzká, levá 6 úzká, 100, levá 1, 100, pravá 1, 50, pravá 2, váže levou 3, váže pravá 2 a 70, pravá 2 půl levu, brzda retarder, 50, levá 1, váže pravou 2 a za 200, levá 2 střeby, brzda 2, 50, levá 3, váže pravá 2, levá 3, ano, váže pravá 2, váže levá 3, 200, a 50 brzda levá 3, váže pravá 5, levá 3, váže pravá 5, váže levá 3, 50 pravá 2, váže levá 2, dlouhá, utáhne do 3, váže pravá 3 tyč, váže levá 2, dlouhá, váže pravá 3, 50, pravá 2, váže levá 1, 100, levá 2, utáhne 3, levá 2, utáhne 3, váže pravá 2 na horizont, 30, pravá 4, váže levá 2 a brzda do pravé 7, brzda pravá 7, 50 pravá 2, váže levá 3, 50 pravá 6, váže levá 1, váže pravá 1 nahoru, váže pravá 6, hodí nahoru, pravá 6, váže levá 2, 30 levá 6, váže pravá 4, váže levá 4, váže pravá 3 drž, 100, levá 2 na horizont, levá 2 na horizont, drž, 300, nahoru, pravé 3, pravé 3, váže levá 3 kupe, levá 3 kupe, 50, 50 horizont předem a 30 brzda pravá 6 klouže.